Ty co to děláš? No, my jsme ve škole dostali takový úkol a to je, čím chceme být. A ty chceš být malovaná, skončit tu tyče. Ne, to jsem neřekla. Já chci být krásná, úspěšná, dostat Oscara a dotáhnout to daleko a chci s tím začít teď, hned. Na to zapomeň, žádný chlapy a žádný šminky, toto ti beru. Ne, proč mi to bereš, to moje. Ne, zapomeň. Nech mi to tady. Ne. Hej, vrať mi to. Paní Oskarová, co děláte tak pozdě v práci? Už jste zde měla dávno být. Běžte na svoje místo do kanceláře, než se naštvu, fakt už. Nedívejte se na mě tak a běžte. Paní Oskarová, celou dobu vás hledám. Tohle potřebujeme vyplnit. Proboha, co jste to na sebe naplácala? Pokud nechcete ztratit práci, hned si to sundejte. Ano? Vendy, pojď domů kvůli těm papírům. Jakým papírům? Jakým papírům? Že jsi už normální? Že by se sami neplatil, protože jsem už nadmohla vědět. Nazdar! Tak já už jdu. Koupila novou kabelku od Louis Vuitton. Za 40 000. Kde jsi to vzala, prosím tě? Přítelová karta, prosím tě. Ježíš, jste omoč. Jo, mega. A užijeme si to určitě. To bude super. Hej, Betty, seš to ty? Je to ona. Ahoj, dlouho jsme se neviděli. Ahoj. A co manžela máš už? Jo. Fakt jo. Teda, my jsme si mysleli, že ti to nevíde. Jo, a co děti? Jo. Fakt jo, tak ten se s tím nepáral. A co v práci, daří se ti? Hele, je to taky špatný, jak kdybych se v nějakým strašným snu probudila. Aha, no. Víš, nám za chvilku začíná wellness, tak my už půjdeme, jo? Ahoj. Ahoj. Ahoj.
Mami, promiň. Hej, Bětko, pojď s náma! Jo, dělej! Pojď! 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 Taking all the life, it hits the spot. Walking on faith.